Tak, ahoj, já jsem Michal Janata, jak už jsem byl představený. Tady něco jenom o mě rychle. WordPress už používám od 2.9, takže docela dlouho. Když budete něco překládat nebo budete mít pluginy, které budete chtít přeložit, tak narazíte na mě, protože jsem jeden z překladatelů společně s Pavlem a Tomášem. A pak, jak bylo řečeno, tak dělám v Junáku, českým skautu, největší skautský organizaci v Čechách. Jsem členem infoodboru, takže IT odbor, podpora v těch věcech. Koordinuju dobrý skautský web, o kterém vám řeknu něco víc. A pak řeším podporu pro skautský weby na WordPressu a mimo jiný teď v poslední době testujeme i nějaké nové věci na Lebedě, což je náš vlastně skautský hosting pro naše skautský weby zadarmo. Není to žádná pecka, ale ty jednoduché weby, prezentace oddílu, tam můžou běžet celkem v pohodě. Omlouvám se za barvy, nečekal jsem, že ten projektor bude tak špatný. Takže, ten projekt, když začnu od začátku, je celkem starý, rozbíhal se asi na třikrát. Vždycky nějaký tým, v našem případě dobrovolníků, přišel nadšenej a říkal, jo, uděláme prostě WordPress šablonu a bude to super. Z začátku to bylo prostě, uděláme hezký weby. A vydrželo jim to třeba rok a pak se rozpadli, protože měli něco jiného a prostě nebyl na to čas. Takže ten poslední tým, ve kterém jsem byl i já, tak ten funguje už 2,5 roku, což vlastně, když jsme přišli vlastně se šablonou, kterou používáme i na našem webu, dobrý web scouting.cz, kde máme různé návody a další věci, tak lidi, když viděli, že něco fakt vzniklo pod hlavičkou dobrý skautský web, tak byli překvapení, protože to viděli několikrát a vždycky to chcíplo. Tak já tam, hlavně tam píšu já a ještě kámoš, píšeme tam, když vyjde hlavní obsah, jsou asi nový verze WordPressu, že lidi to neaktualizujou, ale i nějaký návody, ať to je šifrování, hesel v databázi, nebo nějaký přechody na HTTPS a další věci. A samozřejmě hromada podpory. Těch webů máme cca 500, 700 na WordPressu, asi z 1,5 tisíce, co na tom hostingu běží. A většina těch lidí jsou lamy, kteří přijdou k tomu tak jako, že dělám, jsem v oddíle, chtěl bych mu udělat hezký web a jak se to dělá a tím v podstatě skončej. K tomu máme vytvořený i podpůrný dva weby. Jednomu říkáme pískoviště, kde si ty lidi, kde jsou dvě šablony máme. A každý den se tam ta šablona resetuje a ty lidi si na ní můžou dělat, co chtějí. Přihlásej se tam a můžou si tam dělat, co chceme. A druhý jsou návody, kde máme rozepsaný vlastně pro ty lidi, jak nainstalovat WordPress, jak ho nastavit, jak tu šablonu nastavit, protože představa toho, že u některých lidí, kam dát widget nebo zapnout něco, je v podstatě nereálný problém pro ně to naklikat, takže tam mají návod s obrázkama nebo i videa a můžou pokračovat. Když jsme začínali s WordPressem, tak jsem řešil dilema, jak to pojmout. Jestli to pojmout, jako je to na WordPress.com, prostě jedna multisajta velikánská, kde budu mít všechny weby a budu to moc spravovat centrálně, aktualizovat a tak. Tam jsme došli k názoru, že to děláme prostě jenom dobrovolnicky a těch věcí, co by ty lidi chtěli řešit, by bylo tolik, že touhle cestou nepůjdem, protože ta odpovědnost za to, že to pořád poběží, by byla tak velká, že na to prostě ve volném čase po večerech nechci řešit rozpadlou multisajtu s 200 webama, když bude 12 v noci a druhý den mám jít normálně do práce. Druhý, co jsme se zamýšleli, bylo něco s centrální správou, že by jsme spravovali ty weby na dálku, že by byly propojený přes nějaký plugin nebo nějakou službu, která by hlídala centrálně, jestli jsou zabezpečený, jestli tam, co tam může být. Ty lidi by si mohli sami instalovat věci a my bychom jenom dohlíželi na to, kdyby tam nainstalovali něco špatného, tak by nám to bliklo a my bychom jim to prostě vypnuli. Další věc, zase, došli jsme k tomu, že ty lidi spíš chceme nějakýma školeníma naučit, jak s tím dělat, než to dělat za ně. Protože tímhletím způsobem, když to budeme dělat za ně, tak nikdy se oni nikam neposunou. Prostě zůstanou zamrzlí a budou si říkat, oni to za nás vyřeší na tom ústředí skautském. Ty kluci zadarmo to tam udělají a nám to furt poběží. A to není úplně ono. Takže jsme skončili u té třetí varianty, která je zelená a měla být vidět hezky a není vidět vůbec. Že každý má svůj web, je to na tom sdíleném hostingu, takže já jsem teoreticky schopnej se do toho připojit na FTPčko, tam si zjistím přístupy do databáze, jsem schopný si prostě, když už na to přijde, si udělat sám přístupy do toho webu nebo nějakého uživatele, tam prostě přemáznu natvrdo, vygeneruji si heslo a prostě mu to opravím.
když ty lidi prostě nereagují a ten web je zavirovaný a prostě jiná možnost není. Je tam problém s tím, že musíme jednotlivě řešit zabezpečení, jednotlivě řešit nastavení. Už jsem takovýhlech webů musel řešit třeba 50, 60. Je to docela je to dlouhý, ale ty lidi jsou spokojení s tím, že to mají vlastně ve své správě. V podstatě jim stačí docela málo a jsou spokojení s tím, co mají. Tak, když vezmu toho, čeho jsme už dosáhnuli, což jsem byl až překvapen, jak jednoduše třeba šli přidávat pluginy do oficiálního repozitáře, máme nějaký napsaný, v podstatě řešili jsme ze začátku, že by něco psali dobrovolníci. To většinou skončilo na školách tím, že ty lidi moc nedotahovali to do konce, takže jsme skončili u toho, že máme 2-3 kluky, který jsou normálně placený, nebo ne normálně placený, ale celkem na to, jak jsou dobrý, tak prostě jsou toho taky skauti, tak to je docela dobrý v tomhle smyslu. Takže máme náš informační systém, ke kterému máme plugin pro přihlašování, takže na WordPressový weby si lidi nemusí dělat extra přihlášení, ale vlastně na jeden klik se přihlásí přes náš informační systém, což až paradoxně jsme mysleli, že to bude využívat třeba 10, 20 webů a už teď je asi 50 nebo 70 a lidi to pořád chtějí a je potřeba na toho rozvíjet dál, takže budeme hledat finanční prostředky, aby jsme to zaplatili. Pak máme skautský fonty, což je v podstatě primitivní plugin, který tahá z centrálního úložiště něco jako Google Fonts. Máme skautské fonty z hlediska nového vizuálního stylu, který jsme asi před 2 lety si nechali udělat. Takže to je plugin asi o, nevím kolika, 50 řádků s nějakým nastavením jednoduchým a ten jsme tam taky dostali. A pak starší skautský bazar, primitivní věc, vystavíte si tam věci a někdo si je může koupit stylem tím, že zadá e-mailovou adresu a lidi si mezi sebou napíšou sami a vyřeší, jak se to koupí. Není tam žádná platební brána nebo tak. Když lidi jako mi psali, nebo že by to bylo super, kdyby to umělo i nakupovat, a říkal jsem na to si použít něco jiného. Tohle má být úplně primitivní bazar prostě na weby, kde si jenom něco chtějí lidi mezi sebou prostě prodat. Hlavně skauti nebo někdo, kdo se zná a můžu si to předat osobně. Teďkon v poslední době, nebo teďkon připravujeme rozšíření vlastně pro Českou radu dětí a mládeže, což je státní organizace, která zaštiťuje všechny možné další spolky, nejenom nás jako skauty, ale i třeba hasiče, pionýry, nebo Sokol, vlastně největší organizace. A oni vlastně přišli s tím, je super, vy máte skautský hosting, tyjo, nerozšíříme ho pro další spolky. My řekli, jo, super, no, tak máte na to nějaký peníze, protože to už jako náš hosting nedal, takže něco z ministerstva přišlo, takže něco konečně, jak tu píšu, konečně dobrovolnická práce byla aspoň trošičku něco přišlo, i když ne nic extra, ale něco jsme konečně dostali. Hlavně na to rozšíření těch serverů. A potom teď vlastně s tímhle a problémem, že lidi občas mají i problém nainstalovat si ten WordPress, tak jsme vytváříme automatické instalace WordPressu. Máme různé balíčky, ať je to úplně čistý WordPress, jenom přijdu, nechci nic kopírovat na FTPčko, kliknu, mám nainstalováno. Nebo základní sada WordPress plus pár pluginů, zabezpečení, nějakou jednoduchou šablonu a potom celý balíčky, kde máme i šablony, které teď se programují právě kvůli tomu rozšíření. Když jsem dělal tu prezentaci, tak jsem si prošel náš hosting a trochu jsem se zděsil, že nám na WordPressu tam běží 2.3.1. Jako to když mi kámoš vytáhnul, tak jsem říkal, jo, jako super. A začali jsme obepisovat těch asi do té 4 jsme obepsali všechny jako vlastníky, jestli ten web fakt je živej, nebo jestli to je jenom nějaká záloha, kterou můžeme smazat, protože se na ty weby dá normálně dostat. Pak ale na druhou stranu si musím říct, že přes tu naší masáž těch článků a že ty lidi máme i Facebookovou skupinu, kde asi 150 lidí, kteří aktivně jako na tom WordPressu dělají a podporují ho a pomáháme si navzájem, tak si musím říct, že aspoň jako ty poslední verze celkem jdou. Samozřejmě je tu 2.4.9.3, kde vyply aktualizace, takže mě čeká obepsat ty majitele, aby si to aktualizovali ručně, aby ten sloupeček zmizel, protože si myslím, že to je v 90% případů to, že se rozpadly ty aktualizace automaticky. A pak ta 1.5. alfa, tak to je vlastně web, na kterým testuju vždycky ty pluginy, které máme, tak tam mám nasazený a s každou verzí WordPressu, která vychází, tak je testuju, abych věděl, že když vyjde nový WordPress,
že pojedou a že se nikomu ty weby nerozpadnou. Zatím toho není moc, ale až se třeba podaří nějaký další pluginy, tak bude toho víc. Tak, co se nám nepovedlo? Dělali jsme šablonu, při který jsme zjistili, že přepisovat nebo upravovat něco... Jo, já už jsem skoro na konci. Něco jako po někom přepisovat není dobrá volba a dělalo to jenom problémy. Vymysleli jsme si spoustu hezkých věcí, pak jsme ve schvalovacím procesu, kde nám napsali po 3 nebo 4 měsících poprvé, zjistili, že když máme v šabloně možnost favicony, tak to jako není dobrý. Widgety v hlavičce nám vyhodili taky, prostě ne. Šablona chtěla instalovat nějaký pluginy, asi 1 nebo 2, tak pak jsme si to obhájili, ale trvalo to asi 4 výměny názorů s lidma, jako který schvalují ty šablony, takže je to docela dlouhý. A potom u pluginu nám bylo například nevyhovující slak toho pluginu, že máme připravený profiobanku, napojení na zobrazování plateb, že hodně skautských oddílů používá Fiobanku, tak jsme zjistili, že Fiobank Transaction nám nepovolej, protože nejsme Fiobanka, tak jsme museli ještě něco doplnit, jsme vůbec nechápali, jako když tam i v popisu je napsaný, že to jenom zobrazuje platby, tak jsme museli doplnit Scout Fiobank Transaction a byl klid, ale tak co se dá dělat? Zbavujeme se starého PHPčka, mývali jsme i 5.4, ale to už tam rok není, to jsme se snažili zbavit, ale pořád ta 5.6 nám tam visí. Na druhou stranu se teď všechny nové weby už mají 7.1 automaticky nastavenou, když se zakládají ty hostingy. A i nějaký 7.2, prostě testujeme všechny nové verze, co by bylo. Tak, a teď co nás čeká? Tak tady nějaký náhled toho, připravujeme teď novou šablonu, právě pro to Českou radu dětí a mládeže, pro Sokoly, pro všechny možný další lidi. Dokončujeme další pluginy, ať to je něco navázané na tu šablonu nebo to FIO. A samozřejmě pořád hledáme lidi do týmu, protože dobrovolníků bohužel nikdy není dost. Ale a i když vlastně nějaký peníze na to třeba občas jsou, tak ty lidi ani tak se jim nechce, občas se jim ani nechce dělat a občas jsou nespolehliví. A i když někdo třeba dostal zaplaceno, tak prostě dodal o 4, o 5 měsíců později. A když pak na to člověk čeká, tak to není dobrý. A kdybyste třeba o někom věděli, kdo by byl třeba student a chtěl by něco zkusit na zajímavých věcech, které máme, tak určitě budeme rádi. A já rozhodně říkám, že není to jenom zadarmo. Peníze na to jsou, jako rozhodně se nedá předpokládat, že bychom byli schopni platit klasickou sazbu, jako je vlastně mezi váma, developerama, ale ty lidi většinou fungují na třeba, když spolupracujeme s Davidem Odehnalem, tak fungujeme na nějaký bázi, on je scout, takže nejede za plnou sazbu, ale myslím si, že na tom tratnej taky není z hlediska tohle z toho. A to vše. Jo. Určitě. Ne, ani to vidět nechci. Těch nocí jsem nad tím strávil, bylo fakt hodně. Ano? Ještě někdo? Prosím? No jasně. Dneska už dopoledne jsem zase něco odpovídal. Na Facebooku. Ještě někdo? Něco? Ano. Který vlastně umožňuje ty templatey, WordPress a ostatní pluginy řešit pomocí Composeru. Zkoušeli jste to nebo uvažovali jste o tom, že byste něco takového použili? Já se třeba tohle vlastně konkrétní věc by tohle jako šlo použít. Přímo jsme to neskoušeli, rozhodně. Problém našich uživatelů je, jak jsem řekl na začátku, jsou to lamy. Prostě ta stará šablona do svého oddíl byla předělaná 2014, 2015 a v podstatě tam bylo možnost si nastavit barevné vzhledy, asi 4. Tady si nastav hlavičku, ta má takový a takový rozměr a v podstatě tady máš menu a tam si ho naházej. A vím o tom, že ty weby vypadají hodně podobně, ale jsou prostě funkční. A teď vlastně rozjíždíme šablonu, ty nový budou nad GeneratePressem i s tím rozšířeným placeným. A to jako je úplně jiná klikačka a k tomu budou jako hodně zajímavý návody, protože to je hrozně rozsáhlá šablona.
ale ne, builder přímo jsme jako přemýšleli o něm a pak jsme ho zavrhli, protože už je tak složitý, že ten, kdo chce, tak si to na tom udělá, ale pro ty fakt uživatele na těch oddílů to nechcem používat.